Film Fanatik vás zdraví a přináší druhý filmový podcast Film Fanatik on Air. Téma druhého dílu budou především Oscaři. Původně jsem chtěl natočit druhý podcast ještě předtím, než v neděli 28. února proběhl ceremoniál předávání. Nicméně z nejrůznějších důvodů, hlavně těch časových samozřejmě, se to nepovedlo, takže nakonec z toho bude spíš taková rekapitulace, bilancování a komentování výsledků. Projdeme si hlavně snímky nominované v kategorii nejlepší film, protože tam jsem viděl všech 8 nominovaných. Odhalím, koho jsem typoval. Ano, po bitvě je každý generál. Řekneme si, proč ano, proč ne. Lehce zabroucíme i do dalších kategorií. Zkrátka takovej přelet nad Oscařím hnízdem. Vezmeme to po pořadě tak, jak byly ty filmy řazený na oficiálních stránkách Oscarů. A tam byl jako první na řadě Big Short, neboli Sázka na nejistotu. Je to film týkající se finanční krize, ale i když to téma se zdá nesrozumitelný a pro většinu normálních lidí nepřístupný, tak ten film je tak skvělý, že vás baví a budete se v něm orientovat, i když prostě neznáte všechny ty obraty finančního světa a tak dále. Je to hlavně herecký film, září tam Christian Bale ve vedlejší roli. Je škoda, že nedostal za to Oscara, byl to jeden z mých favoritů, tady jsem se teda netrefil, ale je hodně zajímavý a výživný je tam i Brad Pitt. Dámy musím upozornit, že jestli se na ten film těší kvůli němu, tak na to můžou zapomenout, protože Brad Pitt je tam opravdu jenom pár minut, navíc je zarostlej, vousatej, myslím, že by z toho leckdo ani nepoznal. Takže Big Short rozhodně byl film, který patřil mezi ty, který mě bavili víc v té Oscarové nominaci. A to i když je mi jasný, že to není tak úplně divácky vděčný film, je to prostě trošku hůř stravitelný, protože nejsou tam žádné akční scény, je to prostě pomalejší vypravěčský film o tom, jak jeden vizionář, jestli se to tak dá nazvat, který ho hraje právě Christian Bale, odhalí, že finanční trh, respektive trh s hypotékama brzo skolabuje a rozhodne se na to vsadit. Problém je, že v té době žádná banka ani instituce finanční nenabízela možnost vsadit na to, že zbankrotuje nebo padne hypoteční trh. Banky mu teda udělali ten produkt na míru, on tam začal sypat peníze ze svěřeneckého fondu, který měl na starosti a samozřejmě se dostal do konfliktu s těma mecenášema, kteří ho měli za blázna, dávali ho k soudu, k žalobám. Nakonec, jak všichni víme, pravdu měl ten jeden blázen a vydělal na tom ukrutný prachy. Druhým v pořadí je Bridge of Spies, neboli Most špionů, který režíroval Steven Spielberg. A co k tomu říct? Na všechny režiséry ostatní by to byl nejspíš super film, možná zlatý hřebík kariéry, ale já jsem přesvědčený a myslím, že nebudu jediný, že to víme všichni, že mistr prostě umí víc. Není to až tak strhující, trailery vypadaly hodně zajímavě, hodně mě to lákalo, období studené války mám rád, zajímá mě, ale ten příběh prostě nebyl až tak poutavý a ani to vyprávěčský schéma a podání nebylo tak strhující, jak bych od Spielberga nebo od režiséra jeho formátu čekal. De facto jsou to dva příběhy. První je o ruském špionovi, který ho odhalí v Americe, ve Spojených státech, zatknou ho a pak nastupuje na scénu Tom Hanks, který co by bodrej Američan samozřejmě, hájící právo, ať se děje, co se děje, se postaví ne na jeho stranu, ale prostě je mu přidělený jako právník a jelikož má vysoký morální kredit, tak tu svoji práci bere vážně a nehodlá prostě být jenom loutkou, která poslouží tomu, aby tohohle ruského špiona odsoudili. Nakonec nebudu spoilerovat radši, pak se to přeupne v druhý příběh teda, kde taky vystupuje Tom Hanks a tady má naopak zprostředkovat výměnu agentů mezi Spojenými státy a Sovětským svazem, která má proběhnout v Berlíně, tuším. A tam už je to trošku zajímavější, protože už se začínají trošku ty globálnější konflikty a témata řešit, kdežto v té první části to bylo spíš takovej lidský příběh. Hanks je standardně výborný, dobová atmosféra ta opravdu nemá chybu, to je pěkně natočený, jsou tam klasický ty propriety, auta, obleky, kostýmy, prostě všechno je na svém místě, ale jak jsem říkal na začátku, není to tak strojící podívaná a Spielberg umí líp, čili za mě není to film roku určitě, což se ani nestalo, takže tady volila Akademie správně podle mýho. Respektive nevolila. Dalším filmem je Romantika Brooklyn,
která se odehrává někdy v 50. letech. Začneme v Irsku, odkud se hlavní hrdinka kvůli krizi, že nemá práci, nemá prostě žádnou budoucnost, nevidí, se rozhodne přestěhovat do New Yorku a tam vlastně zahájit nový život. Na to, že to byla západní romance, jakoby ze západní produkce, tak musím říct, že mě to docela bavilo. Neměl jsem tam problém s žádnou postavou, ani s žádnýma dějovejma zvratama. Je to možná až trošku moc pohádkový, sice by si někdo mohl říct, že se tam vlastně žádný velký dramatický zvrat nekoná. Je tam spíš jenom takový náznak toho zvratu, který je však docela brzo utnutý. Ale jak říkám, na západní romantiku si myslím, hodně dlouho jsem neviděl takovou, která by mě něčím neštvala a tohle to je příklad jedný z nich. Od romantiky teď přejdeme k trošku drsnějším a oktanovějším věcem, a sice Šílený Max Zběsilá cesta. Pro mě to bylo velký překvapení, už jenom fakt, že tenhle film byl nominovaný, protože to prostě nebyl běžný nebo řadový blockbuster, jak už jsem psal v recenzi, a tudíž to samozřejmě logicky není ani běžný oscarový nominant. Takovýhle filmy se prostě v hlavní kategorii na nejlepší film roku nevidí často, jestli vůbec někdy, když bych si měl vzpomenout zpátky, tak opravdu nenapadá mě žádný podobný takovýhle případ. Ale jsem za to jedině rád, protože Šílený Max byl skvělý film a myslím, že George Miller v 70 letech všem ukázal a vytřel zrak, jak se mají točit filmy. On sám ten svět toho Šílenýho Maxe vymyslel před bezmála 40 lety, nebo jak je to dlouho od prvního dílu, a od té doby ho všichni napodobovali. Všichni se snažili ten feeling Šílenýho Maxe prodat nebo procpat do svých filmů a George Miller to prostě po všech těch letech v 70 letech svých ukázal, jak to měli všichni ty napodobovatelé a plagiátoři dělat. Je to prostě pro mě neuvěřitelný příběh a já si nedovedu představit, co se tomuhle chlapovi musí dít v hlavě. Protože když si vybavíte scény s kytaristou, který hraje zavěšený na hákách a z kytary mu šlehají plameny, nedovedu si představit, že by tohle napadalo některý starší kolegy nebo lidi, který znám. Je to prostě podle mě famózní mysl a převedení těch představ na plátno je výborný. Možná by se ten film dal v některých ohledech označit za Bčko, protože je hrozně nekompromisní, jiný než všechny ty ostatní. Je to vlastně 2hodinová honička. Opravdu se tam nic jiného neděje, než 2 hodiny se tam honí po poušti, po nějaký atomový válce. Banda prostě nafetovaných a vymaštěných individuí a šílený Max, který veze vzácný náklad. Což ve své podstatě je docela zajímavý, protože četl jsem článek, že Šílený Max je ve skutečnosti hrozně feministický film. S čímž se asi dá souhlasit, protože když si to člověk uvědomí, o co tam jde, co je středobodem toho filmu a kdo tam tomu všechno vládne, kdo tahá za nitky, tak opravdu ten ženský faktor je tím hlavním, co ten film žene kupředu, jeho děj i celkovou jeho stavbu, strukturu a prostě feministický film. Myslím, že se s tím dá souhlasit. A není proto od věci zmínit, že tenhle film se hodně překvapivě líbil i mojí přítelkyni, což jsem vůbec nečekal, protože na první pohled se to opravdu nejeví jako látka pro něžné pohlaví. Další kousek už je naopak ta nejklasičtější oscarová látka, a sice Marťan. Matt Damon v hlavní roli astronauta, který uvízne na rudé planetě a musí si poradit tak, aby přežil v těchto nehostinných podmínkách, kdy je vlastně jediným žijícím člověkem na planetě, tak to je prostě to největší klasika oscarových nominací a oscarové látky. Ve mně osobně to evokovalo vzpomínky na takovou tu klasickou filmařinu Hollywoodu 80. let. Rodinný film s happy endem, na který opravdu může jít celá rodina a všichni se u něj budou bavit. Technicky je to brilantní, je to prostě chytlavý dobrodružství, ten svět je nádherně vymyšlený od skafandrů po interiér toho obytního bungalovu nebo té stanice vesmírný až po vozítka marzovský. Prostě nemá to chybu, myslím, že tady se trefili tvůrci do noty širokému publiku. Na řadě je teď Revenant z mrtvých stání, což je film, se kterým mám druhý největší problém asi z těch nominovaných.
Ne protože by se mi vyloženě nelíbil, myslím, že to je dobrý film, ale je to takový nejkřiklavější, nejvíc si říká o toho Plešouna. Točilo se to pouze za denního světla, ale přitom je tam spousta digitálních efektů, včetně hodně probíraného medvěda, který zaútočí na DiCapria. A to je prostě něco, co já osobně nevidím v tom nějakou jako, kde je ta myšlenka, nebo proč se to tak dělalo. Mně prostě opravdu nejde na mysl, proč bych při natáčení filmu si omezoval ten čas, kdy můžu natáčet, jenom na nějaký 3 nebo 4 hodiny denně, kdy to přírodní světlo je tak silný, že se dá natáčet. Tak proč bych tohle dělal? A pak se zavřel do postprodukce a tam na ten film, na ten materiál nasadil tisíce digitálních triků a udělal jsem z toho takový CGI guláš. Mně tohle prostě přijde takový jakoby pózování, jako. Proč udílet Oscara někomu jenom za to, že si to natáčení udělal těžký, že si ho sám udělal těžký. Nicméně González Iñárritu obhájil s reží svůj loňský triumf s Birdmanem, který byl točený na jeden záběr, nicméně tam to bylo taky pomocí spousta digitálních triků, takže to v úvozovkách jenom vypadalo, že to je na jeden záběr, ve skutečnosti to tak nebylo. Co se týče DiCapria, myslím, že je hodně propíraný téma na všech sítích i na internetu samotným. Já to Leovi hrozně přál, ale přiznám se, že ne za tuhle roli, protože já si myslím, že tady neměl moc prostor, co předvést. Iñárritu mu prostě řekl, teď se plas, tak se plazil. Je to pro mě podobně smutný příběh jako Oscar pro Martina Scorseseho za Departed, neboli Skrytou identitu. Protože jak Scorsese, tak DiCaprio určitě mají za sebou nesrovnatelně větší umělecký hodnoty a umělecký role a prostě tvůrčí práci, než aby dostali toho Oscara za takovýhle věci. DiCaprio už ten minulý rok prostě za Vlka z Wall Streetu byl výborný, zasloužil by si to podle mě víc, protože víc tam hrál, než hrál tady v Revenantovi z mrtvých stání. Takže Revenant u mě dobrý film, kvalitní film, užil jsem si ho, docela se mi i líbil, ale mám s ním takový vnitřní problém, se kterým se nedokážu smířit, takže tady jsem ty Oscary moc nepřál. A na nesmířivé notě ještě zůstaneme, protože na řadě je film Pokoj, neboli Room. To je film, který mě štval z těch nominovaných úplně nejvíc. Je to příběh o unesené dívce, kterou zavře do sklepa nebo do pokoje únosce, jako byl Fritzl v Rakousku, což je asi taková volná předloha tomuhle příběhu. A je to zkrátka příběh o tom, jak ta dívka v tom pokoji žije i se svým synem, který ho má s tím únoscem a zažívá u toho prostě různý takový příběhy tohohle mikrosvěta. Asi nebude velký spoiler, když řeknu, že tahle dívka i s tím synem dokážou únosci utéct a druhá část filmu už je o tom návratu do běžného života a tak dále. To byla část, která už mě bavila o poznání víc. Docela se mi i líbila asi, protože si myslím, že tam byly fajn studie těch psychologických procesů a různého prostě toho začleňování zpátky po x letech toho trýznění a věznění. Nicméně nedokázalo to zachránit to, co mi prostě v první fázi ten film nabídnul. Tam probíhaly takřka pohádkové scény a idealizace toho malého pokoje a bylo tam tolik nelogičností, že prostě ten film mě tak naštval, že já jsem se nedokázal po celý zbytek s ním smířit a až do konce jsem ten film prostě nebral a neměl jsem ho rád a musím říct, že myslím, že jsem mu dal snad jenom 1 hvězdičku na ČSFD. Neuchvátil mě a myslím, že já bych ho určitě nenominoval. Na druhou stranu nějaký emoce to ve mně vyvolalo, i když teda ty nesmířlivý, ale budiš, myslím, že jako špatný film, asi zas na tu 1 hvězdičku to teda není, ale prostě tenhle film mě minul a jenom to ukazuje to, že opravdu, jak jsem někde četl článek, taky zajímavý, když se vám film nelíbí do 15 minuty, tak pak už se vám líbit nebude. A jelikož mě asi právě těch prvních 15 minut naštvalo takým způsobem, že se z toho nedalo potom vybruslit a jenom to potvrzuje tuhle teorii. Takže za mě Pokoj nedoporučuju. A tak trochu symbolicky nám jako poslední zůstal vítěz, nejlepší film letošních Oscarů, a to je film Spotlight. Byl to můj osobní favorit, ale moc jsem nevěřil, že starý bílí muži, jak označili akademiky,
by vyzdvihli film, kde se jde takovýmhle stylem proti církvi. Protože ten film je podle skutečných událostí a vypráví o tom, jak novináři z Boston Globe rozkrývali síť kolem zneužívání dětí církevníma kněžíma, a to nejen v samotném Bostonu, kde to začalo, ale nakonec po celých Spojených státech a potažmo i vlastně celé planetě, protože z toho byl obrovský skandál. Pokud si budete vzpomínat, tak určitě si to vybavíte. A hlavní, o co tam šlo, bylo vlastně to, že systém to věděl a kryl zlý činy těchto kněží. O to tam šlo hlavně. Nicméně samotný film je precizní novinářský drama. Já bych se nebál zařadit ho už teďko, takhle čerstvě po tom, co jsem ho viděl, vedle takových klasik, jako jsou Všichni prezidentovi muži, kde pro změnu rozkrývali aféru Watergate, což bylo možná ještě víc zajímavý téma, ale jelikož to je film ze 70. ty Všichni prezidentovi muži, tak musím říct, že trošku, když jsem si ho opakovaně pouštěl asi před 3 rokama, tak mi tam chybělo tempo, kdežto tempo nechybí tomu Spotlightu, kde je všechno podle mě výborný. Procházíme si celým tím příběhem, dáváme všechny ty kostičky, skládačky postupně dohromady, rozkrýváme síť spiknutí a jeden střípek po druhým se nám skládá, až dáme dohromady tu mozaiku. Je to prostě opravdu ukázka zase toho, že i proti tomu všemocnému, zdánlivě všemocnému systému se dá bojovat a vyhrát. Prostě zkrátka pravdu nelze pohřbít a já mám tyhle filmy hrozně rád a obzvlášť, když jsou takhle podle skutečné události, tak člověka tak trochu asi nabijou nějakým optimismem, že není všechno ztraceno a na světě je pořád dost lidí, kteří za tu pravdu bojují a jsou připravení odhalovat. Mým favoritem tedy byl právě Spotlight, nicméně pokud bych si měl sadit, tak bych nejspíš sadil na Revenanta, ale jak jsem říkal, nepřál jsem to tomuhle filmu. Nepřijde mi moc upřímný, jak už jsem říkal, ty okolnosti okolo natáčení, triků a tak dále. DiCapriovi jsem to přál, sice ne opravdu za tuhle roli, ale toho plešouna už potřeboval. Bylo by to podobný fiasko, jak jsem říkal, prostě jako se Scorsesim a podobně jako skoro bylo i s Morriconem, který až letos dostal Oscara za hudbu, předtím měl jednoho za celoživotní přínos. Takže DiCapriovi to rozhodně přeju, protože bylo to velký téma internetu ve všech těch talk show, kde vystupoval předtím, než byli Oscaři udílený, se ho na to ptali, dělali si s ní takovou srandičku, bylo vidět, jak je v očekávání, takže za mě jsem rád, že si tohle odbyl a teď už zase může hrát kvalitní role. Hlavní ženskou hereckou roli vyhrála Brie Larson za film Pokoj, což ale kvituju, protože i když jsem ten film neměl rád, nemám ho rád, vlastně nebyl mi sympatický, jak už jsem vysvětloval před chvílí, tak ten její herecký výkon byl opravdu skvělý. Hlavně v té druhé půli prakticky to táhla sama a jsem rád i z toho důvodu, že Jennifer Lawrence, o který se taky hodně povídalo, mně přijde hrozně přeceňovaná. Já nemám ani nutkání vidět Joy, za kterou je nominovaná, i když přiznávám, že ze zvědavosti to asi zhlídnu, ale prostě tahle herečka mi nepřijde takovou hvězdou nebo tak kvalitní herečkou, jako z ní všichni dělají. Ona už se prakticky dnes pomalu řadí jako mezi takový velikánky, jako je Meryl Streep, ale jak někdo taky říkal v nějakém komentáři nebo psal, rozdíl mezi Meryl Streep a Jennifer Lawrence je, že Meryl Streep v tom filmu hraje, kdežto Jennifer Lawrence většinou v tom filmu jenom je prostě. Takže já nechci být vyloženě hater, ale myslím, že je to hodně přeceňovaná herečka a Oscara jsem jí ne, že nepřál, ale měl jsem jasno, že vyhraje Brie Larson a to se nakonec stalo, takže tady byl film Fanatik dobrým prorokem. Nejlepší mužský herecký výkon ve vedlejší roli. Tam letos byla hodně velká konkurence. Bale, Hardy, Ruffalo, Rylance i Stallone vyždímali ze svých charakterů hodně, ale i když jsem na začátku říkal, že bych to přál Baleovi, tak přece jen víc jsem to asi přál Stallonovi. Že ten si celou tu kariéru svoji vydupal sám, vymyslel si Rockyho a tak dále, ale mozek mi říkal Bale nebo Hardy. Nakonec to byl Rylance za Moc špionů, což možná, že jako nemám s tím asi žádný velký problém, i když jako není to zas tak zapamatovatelný charakter. Hardy už mě nicméně v té zabručené póze, kterou zase dostal v tom Revenantovi, já ten film prostě s ním mám problém, tak mě trošku iritoval. Protože mi přijde, že tyhle ty role zamručených, prostě tichých,
chraptících chlápků má až moc často a už jsem se ho v téhle póze asi přejet. I když ho mám jako herce rád, tak v téhle póze už prostě bych ho chtěl teď nějakou chvíli nevidět. Co se týká režie, tak tam jsem přál Millerovi za Mad Maxe, ale znovu silná konkurence byla v Revenantovi, čekal jsem to trošku a to se nakonec stalo, takže Iñárritu obhájil loňskýho Birdmana a má 2 Oscary za sebou. Ostatní kategorie Oscarový vememe víceméně letem světem, snad krom zahraničního filmu, kde jsem viděl jeden zajímavý kousek, o kterém se trošku rozpovídám. Takže herečka ve vedlejší roli, absolutně nevím, šlo mimo mě. Animáky, to není moje krevní skupina, takže taky nevím. Zahraniční film, tam to dopadlo do očekávání, protože Saulův syn je příběh z koncentračního tábora, hodně chválený. De facto je to nízkorozpočtový film, který si z nouze pomáhá nápaditou hrou se zvuky, kterýma vyobrazuje ty největší hrůzy holokaustu, ale na plátně není nic vidět, takže taková znouzecnost. Nicméně pozbíral už řadu ocenění i před Oscarama a nakonec proměnil i tuhle nominaci. Já jsem ale viděl Dánský boj, neboli Krigen, a to byl film, který mě hodně zaujal a hodně přinutil přemýšlet. Vypráví to příběh vojáka, který se vrátí ze zahraniční mise v Afghánistánu, respektive je odvolaný z mise v Afghánistánu. A podobná premisa, jako měli bratři, který později zremakeovali Američani s Gyllenhaalem a Natalie Portman. A i když na první pohled nedosahuje takových kvalit jako právě tyhle bratři, tak nakonec z toho vyleze možná ještě tíživější téma. Velitel dánský roty pošle v přestřelce a pod tlakem toho, aby zachránil život jednoho ze svých mužů, nálet na pozice, odkud přichází palba, jenže přitom zahyne i 11 civilistů. A teď nadchází téma a vystávají otázky, jestli byl v právu, respektive jestli měl označený nepřátelský pozice, což vyžaduje nějaký vojenský zákony, respektive asi bojové postupy. Vlastně jde tedy o soudní drama, ale nejpodstatnější část se odehrává až v poslední třetině filmu. Filmaři nás totiž předtím hodně chytře dostávají mezi tu dánskou posádku v Afghánistánu, čímž tak trochu si omotávají diváka kolem prstů, protože naše uvažování už není tak objektivní, že strávili jsme s těma chlápkama, vojákama nějaký čas a je to vlastně něco podobného, jako americké jednotky udělali během druhé války v zálivu, kdy reportéři CNN byli přímo nasazeni do čelních linií mezi ty řadový vojáky, vybudovali si k ním určitý vztah a už nepodávali tak objektivní zpravodajství, protože prostě jednoduše byli součástí té party. A ten film pokládá opravdu hodně těžké otázky, protože velitel té dánské roty je opravdu správný chlap, vynikající voják, udělal by nejspíš to, co by udělal každý z nás, ale pořád prostě se musíme ptát, jestli byl v právu, protože následkem jeho jednání zahynulo 11 lidí, a to včetně dětí. A teď přichází otázka, jestli má přijmout tu odpovědnost a odpěkat si ten trest, na což navazuje další rovina, která je ta, že v Dánsku má rodinu, která ho potřebuje. Jeden z jeho dospívajících synů totiž hodně těžce snáší tu otcovu nepřítomnost a jsou s ním výchovní problémy, takže jak se má teď k situaci postavit? Je to těžký dilema, těžký film, nejspíš ani neexistuje správná odpověď a volba. Každý si to musí v sobě vyřešit sám a tím tak trochu sám sebe poznat, jaký má názor. Ale ve výsledku budete postavený před volbu, jestli si přiznáte, že životy Afgánců jsou pro vás méně cenný než ty evropský, nebo ne. A v návaznosti na tyhle rozhodnutí pak budete muset čelit jejich následkům, který z toho samozřejmě můžou plynout, nebo hypoteticky by mohly plynout. V důsledku to totiž může být i taky konec toho světa, jak ho znáte, potažmo civilizace, protože nepřítel, který je na druhé straně, slabosti neodpouští a vlastně ani nezná. Po zhlídnutí tohohle filmu vám přijde hrozně líto, proč se něco podobného nenatočí taky u nás. Ve filmu totiž nejsou žádné drahý triky, ani přehnaně drahá výprava. V Afghánistánu ostatně točili i tvůrci českých všiváků, který nedávno dávali a myslím, že to se nedá srovnat, tyhle dva světy. Není to drahá produkce zkrátka. Jenom to, v úvozovkách to má jenom neuvěřitelně silnou nosnou myšlenku a sdělení, který chce předat nebo respektive položit divákovi otázku, aby si ji sám zodpověděl. Takže tohle je dánský boj, neboli Krigen, který rozhodně doporučuji. V
kategorii nejlepší hudba zvítězil Ennio Morricone se svým tématem k 8 hrozným. Nicméně já si tu melodii vlastně ani nepamatuju. A podobně jako u DiCapria a Scorseseho, což už jsem tady omílal, Morricone prostě složil daleko brilantnější a silnější motivy a hudbu, takže tato hudba trošku u mě není na svém místě. Já jsem se trošku divil, že v nominaci je Star Wars, protože ty témata Star Wars se moc nemění, i když tam určitá invence byla znát v tom filmu, takže za nominaci jsem byl rozhodně rád, ale překvapila mě. Speciální efekty. Tady člověk samozřejmě přál Star Wars, nicméně byla tam zajímavá sešlost a vítězně z toho vzešli tvůrci Ex Machina, což je robotická konverzačka, kterou jsem taky vychvaloval v recenzi na webu. Dál tam byl Šílený Max, což je prostě nejnekompromisnější blockbuster a opravdu zjevení v těch hlavních kategoriích. Star Wars prostě nemá cenu komentovat, to jsou Star Wars, podle mě triky výborný, povedený, ale tenhle film nepotřebuje Oscary proto, aby byl úspěšný nebo aby byl legendární. V Martinovi taky všechno klapalo, poctivě vymyšlený a zaranžovaný svět rudý planety se všemi detaily jako skafandry, vozítka, základna a tak dále. Revenant za triky, ano, souhlas, proč ne, protože jak jsem říkal, je jich tam spousta a je jich tam spousta takových, který si ani neuvědomujeme, takže o to víc si zaslouží nějaký uznání, nicméně sošku za speciální efekty bere Ex Machina. To byl tedy krátký přelet nad Oscarovým hnízdem, neboli rekapitulace Oscarových výsledků za rok 2016. A teď se trošku zavěnujeme pár zajímavým filmům, který Film Fanatik v nedávné době viděl. A navrch přidáme ještě 2 seriály. Prvním filmem, který bych zmínil, který mě v poslední době zaujal a bavil, je francouzský snímek La French. Je to vlastně francouzská spojka, akorát, že z francouzské strany Atlantiku. Takže ten příběh, který znáte s Genem Hackmanem, tuším, že někdy ze 70. let, z konce 70. let, teď poznáte i z druhé strany Atlantiku. Jde o obchod s drogami, respektive pašování, a to nejen do Spojených států, ale i napříč ještě nesfederalizovanou Evropou. Takže je to takový pěkný nostalgický vzpomínání, nebo pěkný nostalgický vzpomínání. Je to prostě krásná atmosféra dobová, která vám připomene prostě tu dobu, kdy Evropa ještě nebyla tak jednotná, ty pašeráci museli čelit státním hranicím a podobně. Má to opravdu ten look francouzských kriminálek a thrillerů třeba s Alanem Delonem, který u nás běhávali v televizi pořád dokola. Je to taková prostě příjemná oldschoolová podívaná. Na někoho může být možná až moc dlouhá stopáž, ale tohle je zkrátka epos. Sice to nemá takový kvality jako Scorseseho Mafiáni nebo Casino, není to prostě ten americký vyprávěcký styl, který je asi chytlavější, ani necítíte, že jste s těma hrdinama strávili až takovou dobu, jako v tom filmu se zobrazuje, ale myslím, že v rámci evropských kriminálek oldschoolových to patří určitě mezi ty nejlepší kousky. Takže francouzský snímek La French. A když už jsme se potulovali Evropou, tak ještě chvíli zůstaneme na starém kontinentě, a sice se snímkem Subura. Ten má teďko od 3. března premiéru v českých kinech, takže se na něj můžete zajít podívat. A je to snímek o propojení mafie, vládních struktur, podnikání i médií v Itálii, kde prostě tato lobby měla vždycky silný kořeny a silný vliv. A tady ten film nám rozkrývá, jak to asi funguje. Jedním ze signifikantních prvků tohohle filmu je soundtrack, který je hodně zajímavý, mě hodně zaujmul. Je to takový italský disco, který ale naprosto perfektně sedí do toho, co nám ten film ukazuje. Protože člověk si uvědomí, že tenhle žánr prostě nemůže zůstat ukotvený právě tam, kde třeba je ten La French, jako ty starý struktury Cosa Nostry a tak dále. Starý pořádky se prostě mění, ten svět se mění, oddanost a La Omerta je pryč. Dneska vládnou prostě teenageři nebo skoro teenageři s iPhonama a jejich touha po slávě, která v tomhle biznisu absolutně nedává smysl, ale prostě je to tak. Na povrch pak vypluje i konflikt téhle nové generace a nových pořádků
právě s tou starou školou, kterou tady evokuje nebo představuje přesně chlápek, takovej zprostředkovatel těch nejvyšších hlav a nejvyššího vedení rodiny, který připomíná zase toho Alana Delona. Prostě ten chlápek si stačil vybudovat takovou auru, že ještě po desítkách let je cítit jeho stopa i v takovýchhle filmech, který ukazují nový systém fungování mafie a gangsterských řádů nebo struktur. Takže snímek Subura. A teď přichází jedna opravdová lahůdka, i když teda pro neúplně běžného diváka, a to je Bone Tomahawk. Je to mix westernu a hororu, což je něco, co se nevidí tak často. A je to zrovna ten typ takového toho uloudaného westernu, kde se 90% času vůbec nic neděje, respektive se tam hodně povídá, aby se pak všechno vyřešilo během několika minut. Nemusíte se ale bát, že byste se nudili, protože hlavně díky skvělým charakterům a poslední části, kdy se to zvrtne v nebývalý masakr, při jeho sledování nám nebude dvakrát dobře, se opravdu můžete těšit na skvělý film, který vás bude bavit. A bude vás bavit právě tím svým tempem, že si vás postupně, pomalinku bude omotávat okolo toho prstu a vy si vytvoříte ten vztah k těm hrdinům a proto vám pak bude líto všeho toho, co budou muset prožít. V hlavní roli Kurt Russell, který je tady skvělej, dále je tu Patrick Wilson a další, kteří se vydávají po stopách unesené manželky, jenž mají na svědomí kanibalové z nějakého kmene indiánů, který zdegeneroval a že je někde v horách, v nějakých jeskyních. Takže opravdu hodně zajímavý spojení hororu a westernu. Od té doby jsem se snažil najít podobné filmy, na pár jsem narazil, ještě jsem si nepustil. A jestli nějaký z nich bude za to stát, tak určitě můžete čekat, že Film Fanatic se o něj s váma podělí. Takže Bone Tomahawk, další film, který rozhodně doporučuji. A jako poslední film bych se trošku rozpovídal o Osmi hrozných od Tarantina. Já už vlastně nevím, proč se na to dívám, protože Tarantino tady znovu onanuje sám nad sebou, ale nenechává mě to prostě chladným. No. Asi pořád ještě doufám v návrat starého dobrýho Quentina, nicméně nic takového se v Osmi hrozných neděje. Tarantino dřív aspoň přicházel s nějakýma inovacema, myšleno ve stylu, ne, že natočím tu scénu znovu, ale po svým, ale s novýma přístupama, který jakoby nebyly tak zavedený minimálně, aspoň v té filmařské branži, jako ta mozaikovitá kompozice v Pulp Fiction, nápaditý a opravdu zábavný dialogy. Když třeba Jimmy v Pulp Fiction vypráví Sklad mrtvejch, víme čeho, Samuel L. Jackson, když ukazuje Denirovi video ke zbraním Jackie Brownový a podobné scény, které opravdu měly duši, abych tak řekl, šly podle mě od srdce, tak to mě bavilo daleko víc, než to, co předvádí Tarantino teď. V té době, kterou jsem teď popisoval, asi ještě znal míru. Tu prostě teď Tarantino nezná a sám sebe asi považuje za boha, který si musí psát oslavný verše sám na sebe. Osm hrozných se točilo na 70 mm formát, což je ten nejširší a nejúžší, jakoby, který je, ale podobně jako u Revenanta mi chybí pointa nebo nenacházím smysl, protože prakticky celý se to odehrává v jednom interiéru a dobře, asi právě proto, aby divák měl na očích co nejvíc té místnosti a Tarantino na něj pak mohl machrovat, čeho všeho si nevšimnul, jenže mně tohle přijde tak lacinej a starý trik, že opravdu na mě tohle nezabírá, spíš mě to rozčiluje, než aby mě to nějak uspokojovalo po fanouškovském hledisku. U Django jsem to Tarantinovi nakonec ještě věřil a chápal, i když nefandil tedy, ale během té docela rozsáhlý a podrobný recenze a zkoumání, který jsem Djangovi věnoval, jsem nakonec Tarantinovi musel dát za pravdu, nicméně teď už mě to opravdu přestává zajímat. Možná, že zase změním názor, až budu psát recenzi na Osm hrozných, ale asi s tím nebudu chtít ztrácet čas, takže tuhle recenzi nejspíš na Fanatikovi nenajdete. A na závěr zabroušíme do televizního šuplíku, kdy se podíváme na dva seriály. Jeden český a jeden zahraniční. Začneme tím českým, a to sice Případy prvního oddělení.
Podle mého jeden z nejlepších českých kriminálních seriálů, který vypráví skutečné příběhy, které se v České republice staly od 90. let. A i když v celosvětovém měřítku musím objektivně říct, že je to průměr a je to tak za 3 hvězdičky z 5. Na škále hodnocení Film Fanatika bych dal, no, dejme tomu 4 ze 7. Tak u nás doma je to jednoznačně plná palba. Lepší seriál opravdu nepamatuju. Já jsem to sledoval každý pondělí, kdy to běželo večer, což se mi u žádného českého seriálu doposud nestalo prostě. Myslím si, že síla a tajemství úspěchu tohohle seriálu je především v tom, že se soustředuje na případy a jejich řešení. Charakterům se nejde tolik do hloubky, i když ve druhé sérii je to všechno šikovně posunutý a byl jsem hodně příjemně překvapen z toho, jak druhou sérii upgradeovali. Nebyla to zkrátka jenom dalších 8 dílů toho samého, co už jsme viděli, dokonce přidali i jakousi pojící linku, která šla takřka každou epizodou, takže za mě byla velká spokojenost v tomhle, ale přece jenom, i když tam nějaký charaktery vyvstávaly na povrch, jako bylo jim věnováno víc času, tak ten seriál opravdu je primárně a hodně zaměřený především na tu profesionální stránku, na to řešení těch případů. Herecky tedy dominují především 2 lidi, a to je Miroslav Hanuš, který hraje velitele Korejse, a Ondřej Vetchý, který hraje vyšetřovatele Kozáka. Takový to pnutí mezi těma 2 personama, asi jeden z nich měl představovat takovou tu starou školu, možná ještě z bývalého režimu, nebo určitě, a druhý takový trošku ten svěží vítr a novátorský přístup. Fungovalo to, bavilo mě to a myslím, že opravdu oba 2 herci předvedli výborný výkon na poli seriálového hraní a nepamatuju opravdu zase v českých podmínkách takovýhle silný charaktery. Na závěr tedy musím dodat, že je mi opravdu líto, že druhá série byla zároveň poslední, jak tvůrci tvrdí. Chtějí se prý věnovat něčemu jinému, aby tu laťku, kterou si nasadili vysoko, a je tomu opravdu tak, si myslím, aby nebyli pořád ve stresu z toho, že ji musí překonávat. Trošku lituju toho, že nemají větší odvahu, teda musím říct, na druhou stranu chápu asi je, že nechtějí taky celý život dělat už jenom případy prvního oddělení. Nicméně myslím, že by rozhodně nebylo na školu, kdyby v Čechách vznikl takovýhle seriál klidně o 4 sériích, aby toho bylo víc. Mohli přibírat mezi tím další lidi, trošku se obměňovat ten štáb, tím učit další nováčky. Škoda, myslím, že je to taková z téhle strany, z tohohle pohledu trošku promarněná příležitost. Každopádně případy oddělení za mě a za Film Fanatika velký palec nahoru. Druhým seriálem, který dneska trošku si rozeberem víc, je Narcos. Je to další seriál od Netflixu, podobně jako skvostný House of Cards neboli Dům z karet, který v současnosti běží na ČTčku, a vypráví příběh drogového barona Pabla Escobara, což je konec Kolumbie 70. let až vlastně do 90. let, kdy ten drogový král prakticky vládnul Kolumbii, protože měl neuvěřitelné množství peněz. Jak říkají, Al Capone byl v porovnání s ním hlídač na parkovišti. Prostě ty finance, které Pablo Escobar generoval, byly neuvěřitelné. To bylo prostě pohádkový bohatství. Seriál má perfektní výpravu, kostýmy, je to dobovka se vším všudy. Samozřejmostí jsou teda kníry, široký límce u košilí a tak dále. V hlavní roli je Wagner Moura, kterého určitě znáte z vynikající Tropa de Elite, neboli elitní jednotky z obou dílů. Mluví se tu hodně španělsky, což přidává na autentičnosti, takže opravdu ten dojem té uvěřitelnosti je perfektní a je hodně zajímavý sledovat i to prostředí té Kolumbie, jak to tam asi vypadalo. Člověk poznává opravdu tu jihoamerickou kulturu a jihoamerický zvyky trošku z jiného pohledu, než byl zvyklý z Cestomány a podobných reportáží. Pokud chcete jít do tohohle seriálu trošku připravený, nebojte se pustit si výborný dokument Pablo Escobar, Kokainový král. Sice vám to trošku odhalí to, jak ten seriál se bude vyvíjet, některé jeho zvraty a jak to nakonec dopadne, ale já jsem ho viděl a neměl jsem problém s tím seriálem ani tak, protože ty dramatické
kličky jsou tam dobře vyvedený a i když vlastně čekáte na to, že se stane tohle nebo ono, tak tvůrci to pořád dokážou podat tak, že vás to baví a není to jenom čekání na něco, co víte, že přijde nevyhnutelně. Celý seriál je prostoupen voice-overy agenta DEA, což je americká protidrogová služba, Steva Murphyho, který přilétá právě do Kolumbie, aby tu nastoupil svoji štaci a vedl válku proti drogovým kartelům, který pašují kokain do Spojených států. V seriálu je pěkně vidět rivalita jednotlivých složek těch amerických tajných služeb, rozdílný přístup za různých prezidentů, ať už to byl Reagan, později Bush, jo, kdy prioritou byl ten politický a ideologický boj proti komunismu a v úvozovkách nějaký drogový baroni ty zas tak tu americkou vládu netlačili. Proto se agentům DEA hůř scháněly prostředky a v Kolumbii to prakticky v té době byla občanská válka, protože opravdu výbuchy, vraždy, to bylo všechno na denním pořádku. A hlavní, o co šlo Escobarovi a dalším jeho společníkům z kartelu, bylo to, aby kolumbijská vláda neuzavřela s tou americkou dohodu o vydávání vězňů, respektive drogových baronů. Americký vězení totiž byla úplně jiná káva než to, co by mohli dostat Escobar a jeho kumpáni v Kolumbii. Tam prakticky si mohli postavit vlastní vězení, žijící v něm jako v hotelu a všichni to vydávali za úspěch, že dopadli Pabla Escobara, kokainového krála. Pablo Escobar o sobě hlásil, že vzešel z lidu, aby čelil oligarchům, kteří rozkrádali Kolumbii, nešlo jim o lidi nebo o prostý lid, jak se oháněl touhle frází. Kandidoval do parlamentu, kam byl dokonce zvolen, ale poměrně nekrátko potom byl vyplonkován, což asi určitě teda urazilo jeho ješitnost, protože v době, kdy máte denní výdělek 30 milionů dolarů, větší než General Motors, tak vaše ješitnost asi stoupá až k oblakům a od té doby jako by šlo všechno do háje. Escobar byl víc na očích, začaly všechny ty vraždy, teror, protože po něm šli policajti, novináři, i když s některýma spolupracoval. Zkrátka skončilo období klidu, kdy si Escobar mohl nerušeně užívat svýho bohatství. Někoho může štvát konec, jak ten seriál skončí, protože není až tak úplně klasicky uzavřený. Nicméně já jsem s tím problém neměl. Myslím, že aspoň prostor pro další sérii, kterou by tenhle seriál podle mého měl mít, protože je to opravdu jeden z těch skvostů, kterých, pravda, je jich teď docela dost na televizních obrazovkách, respektive na Netflixu a podobně. Ale rozhodně jsem pro, aby tenhle seriál měl pokračování a proto musí mít takovej konec, jaký má. Takže Narcos, první sezona, rozhodně doporučuje Film Fanatic. To je z druhého filmového podcastu Film Fanatic On Air všechno. Doufám, že jste se bavili, zjistili něco novýho, po případě jste dostali pár tipů na filmy nebo seriály, které jsem zmiňoval. A budu se těšit příště.